Dobrý den, dámy a pánové, dneska vás tu vítáme s ketivem. Hrajeme tady dneska 1v1, 3 vítězný, o 1K na klasiku. A asi nic k tomu už víc nemám, ať si to dáme užít. Tak jdem. 2, 1, teď! První 3, 2, 1, teď! Tři, 2, 1, teď! Yes. 2, 1. 3, 2, 1, teď! Yes! Jsem vyhrál. A to je asi všechno. Tady vidíte smrtního ketiva. A to je asi všechno. Tak čus.